Čau, tady Fujin od Zabíj 10 prasa, dneska pro vás chystám Let's Play hry Medal of Honor. Dáme New Game a mrkneme se na filmeček. The OSS was formed 2 years ago by presidential order to serve as the intelligence branch of the United States military. Our mission is anything and everything. Espionage, sabotage, subversion, search and rescue, you name it, we do it. Now, from time to time, we recruit people from outside of the regular ranks, especially if they've got a particular skill we need. Like you, Lieutenant Patterson. What you did last Monday got our attention. I know you consider yourself just another anonymous pilot in the transport corps, but taking out a half a dozen of the Wehrmacht and then sneaking back into friendly territory is quite an impressive feat of soldiering by anyone's measure. I had your records from basic and OCS pulled. Your instructors gave you high marks for weapons and munitions training. You were the top marksman in your class, excellent leadership skills, noted for being especially smart and resourceful. I also had your university transcript pulled. You were just one semester away from getting your aerospace engineering degree before you enlisted. You had earned straight A's from start to finish. In short, Lieutenant, you're just the kind of man we're looking for. But it's completely up to you whether you want to join us or not. Unfortunately, there's not much time to make a decision, so if the answer is yes, you'll be on a plane within the hour heading back to France. If it's no, you'll be ordered to forget we ever had this conversation. So, Lieutenant Patterson, what will it be? Tak, budeme vysláni na naší první misi do Francie. Takže, co nám tady píšou? Takže se máme dostat do kontaktu s francouzskou rezistancí. Magie, se to asi vyslovuje. Neumím francouzsky. OK, briefing. Zastřelili spojeneckého G3 Officera. On a jeho pilot se vraceli z tajné mise a letadlo bylo sestřeleno. G3 má znalosti nejenom spojeneckých bojových plánů, ale také o rezistanci. Takže záleží na celý francouzský underground je v nebezpečí a my ho musíme zachránit tím, že najdeme pilotu. Bylo tu zápisník, jestli se nepletu. Wehrmacht, ukáž. Mám trošku problémy live překládat texty, nejsem až tak v tom dobrý. Takže Wehrmacht zatím nenašli tady ty deníky. Tak a my musíme najít sestřelené letadlo a zkusit najít ten deník, nejlíp pilotovo tělo. Okay. Můžeme dokonce ovládat německé kulomety, psali. Tak to uvidíme teda. Tak jsme tu. Letadlo už tady letí. Máme karabinu, takže... Připomínám... Jo, takhle se míří, dobrý. A pojď. A tady jde nějaký borec. Namíříme si. Techni, jo. Pojď. Okay, barák. A další borec. Už. Stůj! A líbí se mi, jak neslyší, že po něm střílím, ty. Kde je? Jo, tady je. Pojď sem. Zabij ho! Jo, já úplně failím. Tady tyhle hry mi fakt nikdy nešly. Jak se musí mířit klávesnicí, tak mám diskutovat. Tak máme opět nízký FPS, opět nevím proč, opět vyřešený problém nevyřešen, nekoukám. Musíme to přejít, ale uvidíme. Tak najednou už to jde, v pohodě. Půjdeme dál. No, lehni si, ty. Ježiši, jak se tam válí. No. To jsem odstřelil helmu vorcovi. Říkej, že ještě žiješ, pomoha. Takže jo.
Ne. Se skáče. Jo. Ještě. Jo, granáty. Tato hra celkem na ty roky není vůbec špatná, tak. Jo, není. Musíme si vzít tady ten kulomet. Jo, pojď, jo. A to je borec. Čer. No to mě baví. Přijdeme to tady všechno na sraď. Ještě tady to vzadu. Ha. Bez srande. Si pamatuju, jak jsem hrál ještě na starým PSX, kvůli mi bylo tak 10 to demo tady té hry. A moc jsem z toho unešenej nebyl, protože mě váleční hry tenkrát moc nebavily. To až tak dneska zhruba. Prady teda failím, no, ale tak... Myslím, že už jste zvyklí na to a... Já jsem nechtěl. Že vám to ani nevadí. Je, pojď. To na tohle by to fakt chtělo dojistý. Tak, ten už to má za sebou. Borec. Ale baví mě to zatím, tyjo, tohle hra, myslím si, že ten let's play uděláme dokonce, pokud se nevyskytou nějaké debilní technické problémy, jako vždycky. Musel jsem, no tak. Musel jsem, dobře spadl. Musel jsem koumat jiný nastavení nahrávání, než normálně. Chvíli to trvalo, takže jsem si dal trošku práce. Máme tady borce. Tak ty má za sebou, pojď ty. Tak čo. Když tady ještě jeden, ty vole. Zdechni. Zadři. A já po něm. Jo, už se přesouváme do města teda. To je retro, ty jo. Tady autíčko. Zase se nám to laguje. To už nevím, už tady není co řešit ani, to už nemá důvod, aby se nám to lagovalo a stejně se nám to laguje. Jaj, pojď. Pojď sem. Vylez. Tak je po něm. A líbí se mi, jak tam tu pušku, tyjo, spoza toho rohu jednou rukou tam táhal. Přebijem. Tady nic. Tak už to má taky za sebou. Vezmem kulomet a tady určitě přijde nějaký borec na nás. Já to čekám, já už jsou tady. Techni. Vylez, pojď. Tak, dobrý. Tady na nás někdo střílí ještě ze zadu. A nevím teda s kama. No tak. Kašlu na něm. Tak tady je medkit. Tam se hodí. Tyjo, jak se dostanu dolů, to nevím teda. To jsem nechtěl. Jo, vím. A rychle. Střílej! Do nohy! Já bych byl dobrý voják, ty vole. Mě by to šlo... ...taktik jako prasy. Našli jsme pilotů v deník, teď pokračujeme dál, ani už nevím teda za čím a proč. Je něco? Jo, medkit nepotřebujeme, takže... To by měl být borec, ty. Čisto. Ku podivu čisto. Tady běží nějaký voják, ale co si nás nevšiml. Kdo si nás všiml a naši pozici, no tak, oznámí nepříteli. Jo, to je nějaký ty vole.
SSák nebo něco. No už není. A tyhle jsou lepší, ti umím víc odpovědět. Technik. Jsme jí trošku blíž, ať ho vidíme. Jo, to je to shozený letadlo. Sem. Vůbec. Nový objekt, nový ten. Na. Ale ty jo, ta hra je fakt zábavná. Na ty roky, v té době to musela, to byla fakt bomba a je to poznat, protože pořád i dneska v 2012 mě to baví a je to svým způsobem, je to fakt mazec, jako je to fakt dobrý. Není potřeba ani dobrý grafiky, aby si člověk mohl zahrát dobrou hru zábavnou. Enter Town, takže musíme jít do města. Tady se vyléčím jenom a jdeme do města. Po cestě tady. Je to lineární, takže tady se asi nestratíme. Sorry, ale tebe nenechám. Přebí. Další asi sak, tyjo. Techni, máš neprostřelnou vestu nebo co? Přebí. Tady je kulomet, teda nevím, jestli nám k něčemu bude, a když už tu je, tak si za něj sednám, co? Oni by podle mě měli otevřít ty dveře a vyběhnout tam. Čekám na to. No tak, pojďte hoši, čekám na vás. Kdyby psi slyším, ale to asi nebude sem, tak asi nic. Musíme si otevřít dveře. Jo. Tak a teď oni určitě vyběhnou, jdu sem. Pojďte už. To nic se neděje, to je nějaký podezřelý. Musí jdem mrknout. Aha, to je nová lokace, tak jo. Keep it up, soldier. Tak a v dnešním díle si tedy dáme ještě druhou misi. A pak to bude asi buď... No, excellent. Bude to asi jedna mise, jeden let's play, anebo možná dvě mise, jeden let's play, pak uvidíme ještě. Chtěl bych to vydávat nějak paralelně s let's playem na Final Fantasy. Takže určitě to musím naplánovat. Nevím, jak to bude. Trošku neprofesionální provedení toho let's play, ale mám trošku provizorní podmínky, takže snad to nikoho nemrzí. Overwrite? Yeah. Ne, to jsem možná nechtěl. Nevím, uvidíme. Trošku rychle zajednal. Tak a jedeme dál. Tak. Jsou rádi, že jsme to zvládli. Jsme v Borcova domovské vesnice Dubison. Dubison, nevím, jak se to vyslovuje, nemám francouzsky. Kéci věděli, že to byla aktivní, že tady působila vlastně jednotka odporu francouzského. Mají co tady někde schovaní. Ale vypadá to, že gestapo se tady na to chystá. Víme, co je gestapo, je tajná policie, to ví snad všichni. Hitlerova tajná policie. Bla, bla, bla. No, že to tady vykrádají, všechny baráky vypalují to tady, zabíjejí lidi. A tp, takže musíme zastavit. Takže když zabijeme nějaké tyto oficíry a zničíme jejich schopnosti komunikovat s velitelstvím, tak zbytek se rozpráší a uteče. Jo, to dává smysl. Takže naše cíle. Neutralizovat aspoň 8 gestapových oficírů, zničit rádio a najít rezistanci. Tak jdeme na to. Souboj pokračuje. Medal of Honor. Let's play Fujin a zabij 10 prasat. Jdem na to. No tohle už je pěkný, jo. Tady to městečko je hezky udělané. Já myslím si, že tohle nebude žádná steel fakce, bude to spíš řežba. Takže se do toho pustíme. Vybijeme tady borcovi. No tak zdechní. Jo, jako ne. Musíme najít ty oficíry. Oficíry teda. Oficíry, to je tak slovo. Když se nedostaneme, no. A to je rádio, že bychom ho zničili.
Výborně. Transmitter zničen. Takže řekl bych, že teď po nás byl. Ježiš, tady nějaký to je sniper. Sundej ho, pojď. A ten míří hodinu na štěstí. Tak je po něm. Jak spadl, tyjo, to je mazec. To bych od Hrys, kdo ví kolikátýho roku, teda nečekal, že tady borec spadne úplně jak physics, tyjo. Sorry, že jsem si pro vás nepřipravil nějaký informace o tom, kdy hra vznikla a tak. Ale chtěl jsem vážně zkusit, jestli mi to bude teda nějak rozumně nahrávat, že byl fakt problém s tím testováním a tak, no. Každá hra se mi seká nebo neseká jinak. Tady je další borec. No, třeba se nám to začalo sekat, ale to nám bylo prospěšné, že jsme borce zabili jednou ranou. Snad tu problémovou oblast přejdeme. Amík, Achtung! Pojď. Dej mu headku. Jo, to je blázen. Jde po něm. No, ono nám to dalo náboje do SMGčka. No, super, ty. To je trošku lepší zbraň. Už se můžeme i vyklánět, tyjo, to je dobrý. To se bude hodit, čo potom. Zbíráme náboje. Pojď sem. Tak je po něm. Vždycky mi vyhovovaly víc automatický nebo polautomatický zbraně než ty pušky, tyjo. Protože jelikož jste si všimli, že nejsem moc dobrý v míření, tak radši vypálím dávku, než abych borce odstřeloval hodinu. Tak je po něm. Je tady ještě jeden, tyjo. Sorry. Ale máš mi stát v cestě. Tak dáme si zpátky tu pušku, protože máme už málo nábojů. Náboje, výborně. Kolik máme teď? Teď máme hodně nábojů, takže si můžeme zase dát zpátky SMGčko. Dáme si kolik... Total enemies neutralized. No, takže ještě musíme zabít ty gestapáky, ještě jich je asi hodně. Nepíše nám to kolik, ale to nevadí. Si myslím, že... Proboha. To přebíjí nebo co, borec? To není tak přesný ten sapík, ne že by to teda hrálo u mě roli nějakou, ale... Tady asi nic. Jdeme dál. Proboha, ježiši. Borec ani o něm nevím. Jestli tohle nebyl gestapo officír, tak už nevím kdo. Přebijem si sapík. A další borec. Jo, zabili jsme už půlku gestapácké hrozby, tyjo, mě to slova nedělají, to je problém. Takže ještě pár oficírů a vyhráli jsme. Respektive porazili jsme Gestapo. Gestapo, zní dobře. Tak teď bych se měl asi nějak dostat tady přes to, mělo by to jít přeskočit. Jo. Ne, nejde. Půjdeme ještě dál, zpátky. Někde určitě byla ta taková zítka. Tady by to mělo jít přeskočit. No tak. Co nejde? Tady nás to pustí? Tady nás to pustí, výborně. Jo, tak ty brďo, toho jsem teda nečekal. Mě dobře přepad, ale jsou tu nějaký věci, to si vezmem. Boje. Tak, žebřík to ještě ne, ještě jdeme dál. Tady musí být zase nějaký gestapák. To téma zase, to je lepší jak ty dnešní Call of Duty tady ta hra, takže jo. Sakra. Tyjo, zase vždycky tak nekoukám, tyjo, takticky úplně. To bude komický jenom to sledovat, jak to hrajou, tyjo. To se budou všichni dívat, i kdyby se to sekalo na 4 FPS, jak tady failují, tyjo. Dobrý. No tak. Jdeme dál. Ještě, že to nemá nějakou ultra těžkou obtížnost, jo, to bych nepřežil ani 5 vteřin. Další borec. Myslím, že už je, není ještě mrtvej, teď by měl být. Tyjo, ten má tyjo výdrž.
teď už musí být mrtvá. Sorry za ty lagy. Ale prostě za to nemůžu a neovlivním. Chvilkový lagy asi v téhle hře prostě budeme mít a nějak to neovlivním. Bude znám zase přepady. To je pěkný schody, to je. Aspoň někdo jde ze zadu? Ne, tady jasně z uličky, jo. Zkusíme ty, jak tady fungují granáty. Není z monster. Ale no tak. Tady v téhle hře se taky otáčet. Jo, Borec tady přežije granát, fakt, ti Němci jsou fakt vytrvalí, ty. Tak, ten to má za sebou, gestopa. Náboje, super. Ty, bude, chtělo by to ten ovládáš na ten plejsťák. Tady je to fakt poznat, že na té klávesnici se to hraje fakt blbě. Že každému, kdo má nějaký gamepad, doporučuju takovýhle hry hrát na gamepad. Tak se schováme. Pojď mi pod mužku, pojď. Doufám, že se mu ten sapík zasekl, ty. Jdem si na ten sapík. Tyjo, super. Neškodnili jsme gestapo. Akorát, ještě pořád tady jsou osamělí vojáci, který musíme dodělat. Teď bychom se měli dostat teda těm povstalcům. Jo, jasně, tady má asi. Musíme je najít. Zložte v pekle. No, tady to vlajka. Přebíjí. Tady nikdo, v pohodě. Tady je nějaký těho gestapa. No pojď, šmane. Při těch lagách tyho zabijete radu. Jaj. Achtung! Nicht schießen, Kameraden! Was ist das Schweine? Moje bavorská němčina. Byste to nepoznali. U nás střílí Borec a nevím s kam, absolutně. A je mi to... jedno. Už tenhle už to má za sebou. Zabijím ti kamarády, co? Asi ti to sere. Tak se k ním přidej. No. No, hotovo. Tady bojec. Vydrž. Tady už by mohli být ti povstalci schovaní. Jakož tady gestapáci se k ním snaží dostat, tak bych řekl, že už jsme tu. Jason. Podle. Ještě si tady projdeme město. Jo, my jsme úplně one man army, jo. Vrazí mi náboje do sapíku, mě trošku znervozňuje. Radši si je nechám, dám si pušku. Nebo granátek. Zkusíme, no jasně. Nech ho, nech si ho v ruce, tyjo, to je. No co ty granáty jsou, když mi to ten Borec vrátí, tyjo. A spíš bych řekl, že to neumím. No, asi spíš to neumím. Pojďme dál.
další borec. No, lehni si. Musím do sorry. Musím do příštího parku zjistit, čím ty lagy jsou, ale neslibuju fakt nic, protože snažím se co můžu, prostě, aby tam nebyly. Ty brďo, jak se schoval. Jestli se schováme radši taky na chvíli. Pojď vylez, vylez ty čupko. Však ona tu není. Zkusíme trošku jinak. No, utež mu! Šmane. Grády jsou úplně na hovna. Upřímně jako. Zhoř v pekle. Ty jak ti borci střílejí přes ty krabice jenom, že zvednou zbraň, jo, to je moc. Vezmeme si sapík a pojeme to vyčistit asi trošku jinak. Dechni. Borci, ty. No tak. To bude jenom let's play nadávání a stěžování si na lagy, ty. Co, dobře dává. Takže bychom, ale je to celkem dlouhý level teda, na to, že to je takhle stará hra, tak ten level je fakt dlouhý. Dobře, teď mi tam přímo vběhl, ty, to je borec. Takový by měli být všichni, ty. Těch health packů je tu fakt hodně. Jo, ten má sapík, vole. Sundej ho, pojď, techni. Ten byl fakt nebezpečný. Tady je i tank, ten bychom mohli taky zničit. Jo, lehni si v pohodě. Překul se, dostaneš headku. Borec. Jo, sapík máme. A tank bych si taky rád opil. Kočíroval. Puste mě do tanku. Jsme tady. Tak. Takže jsme se stihli dostat do třetího levelu. Já tady ukončím na ukládací obrazovce tenhle part, který byl plný FPS lagů, mojeho failu a nějakýho gameplaye teda. Takže pokud se vám to líbí a snesete ty trošku ty lagy, tak se koukejte určitě dál a uvidíme se u druhého partu. Tak zatím.